cvičit ozí! Už zase ten klaxon. Na mě nekoukej, nemá s nimi být taková prdel. OK, takže dneska máš zkusku s distributorem o nové zásilce vibrátoru. Potom bude organizovat bezpečnostní meeting ohledně toho, co se stalo se starou zásilkou vibrátoru. A pak máš polední zkusku s princem Stolasem. Ty jsi mi zařídil zkusku i během oběda? No, pecpávat se mezi věci. Je tvoje parketa, ale nechal jsem nám čas na pořádnou snídaní. Nech mě hádat, tu zařizuju taky. No, jestli tak moc chceš, abych zase zkoušel vařit. Ne, ty už nikdy. Proč? Tentokrát bych mohl spálit i mlíko. Přestaň. No, víš, na co mám chuť? Na burgery. Ne, je moc brzo na burgery, ty cvoku. Burgeru čas, burgeru čas, burgeru čas. Jo, až půjdu ven, tak bych mohl nakoupit. Ohledně toho, pořád chceš jít na tu konkurzní zkoušku beze mě? No, dneska máš nabitej program a vím, že tě celá ta mamunová věc moc nebere, takže... Je to v kruhu chamtivosti. Jedno z měst se tam doslova jmenuje Výkupo. Ale s tím strachem to přeháníš, víš, že se nebojím provazu. Navíc, jsem kluskej. Možná potom, co tě... Co? Co? Ale no tak asi, na jeden den to snad zvládnu. Ale ty jsi nebyl v kruhu chamtivosti od doby, co seš mamonovou hvězdou. Jasně no, ale nebudu tam na dlouho. Můžu ti zařídit ochránku. A já to zvládnu. No tak velký tačko, tvořím. No, víš, že tak roztomilé tvářičce nedokážu říct, ne? Proto ji používám. Zkus se vyvarovat nebezpečí, fis žabáčku. Ale přestaň! Ne! Šéfe, máme tu novou zásilku. Dovolíš? Zrovna se snažíme o totálně neemocionální šukačku. Jo, protože jsme tak nezamilovaní. Jo, láska je trapná. Uf, to bylo natěsno, co? Prostě se vrať, až to skončí. A měj u sebe mobil, jo? Mám ho přímo tady. A vrátím se hned poté. Neboj se, Ozzy, budu super nenápadný. Nikdo si mě nevšimne. Běžte, holky, běžte! Je skvělé nebýt jednou středem pozornosti! Hele, dámo, nemůžu za to, že děláte kafe, co chutná jak chcanky! Ale, koho pak tu tady máme? No, kurva, zase ty. Teď mě stalkuješ, jo? Nelichoť si, klaune, mám svůj vlastní život, abys věděl. Bez tebe v něm. Jo, jasně, blico. To O je potichu, děvko, a wow, to mě podrž. Po 15 letech jsme se potkali na tom samém místě. To ze mě dělá toho nejhoršího stalkera v historii. Dvakrát je pro tebe už dost. No, já aspoň makám sám za sebe a nenechávám se obskakovat jako nějaká operovaná, namyšlená děvka. Jo, takovej život získáš jen s talentem a výdrží. Plus, ty moje rohy byly vždycky větší než tvoje. Nesnad? Takže říká, že jsi dobrý, protože vážně potřebujeme někoho zkušeného. Jsem nejlepší. Minulý týden jsem unesl šlechtic. Vážně, ale nezdechl.
Má mise byla odvolána. Zabil jsem ale stovky a nebojím se jí po nikom. Po ženách, dětech ani po roztomilých šeňátku ve vypadajících věcech, to je mi půř. Něco ti řeknu. Když mi dodáš někoho cenýho, pouvažuju o tom. Chviličku. Jsi přijat. Sranda na tebe narazit, Lucy. Dokonce se slavným kamarádem. Ah, to mě posadí. Aby bylo jasno, nejsme kamarádi. Udělejte je větší. Nemůže stát, když budou moc velký. Nikdy nejsou moc velký. Tohle musí být přesné. A tohle je v pořádku. To se mi líbí. To je skvělé. Stala si, ahoj Kitty moje ptáčátko, neviděl jsem tě od toho setkání v klubu, jak ses měl? Pořád do toho bušíte s tím impým divočákem? No ano, proto jsme vlastně zde, víš, uvědomil jsem si, že k němu něco cítím a nevím, jestli je to vůbec vzájemné. To ti řeknu rovnou, jestli chceš nápoj lásky, přišel si za špatnou osobou, s těmhle umělýma sračkama si nezahrávám. Chtíč není o nucení, je to umění. Získání a vychutnávání. Je to celé o té cestě do městečka rozkoši. Chápeš? Oh, ne, nikdy. To nikdy. Já jen, víš, ten imp má takovou firmu. Potřebuje se dostat mezi smrtelníky, aby tam mohl pracovat. Vím, že tví démoni jsou jedni z mála, kteří mohou cestovat nahoru legálně. Tak mě napadlo, jestli neexistuje způsob, jak by mohl i on. Oh. Stola si. Mé srdce s tebou cítí, ale můj business partner Fizeroli toho impa nesnáší. Blico, že? Jo, nesnáší. Vážně? Ale proč? To není moje věc, ale věř mi, pomohl bych, kdybych mohl, ale nemohu. Promiň. Masmode, neznáš mě, ale to není třeba. Vše, co potřebuješ vědět, je to, že mám tvého malého šaška. Jestli ho chceš zpět živého, dáš mi přesně to, co chci. Máš vůbec představu, s kým si kurva zahráváš? Myslím, že je to jen nahrávka. Pravděpodobně se zprávě zeptal, jestli vím, s kým si zahrávám. A ano, vím to moc dobře. S nejslabším a nejméně ohrožujícím z hříchů. Králem, co udělá cokoliv je třeba, aby zachoval nejhůře držené tajemství v celém pekle. Oba víme, že nebudeš riskovat, aby se tomu klaunovi něco stalo, tak buď hodná malá čupka a dělej, co musíš. Mí právníci tě brzy kontaktují ohledně požadavku smlouvy. Do 9 hodin to podepíšeš. Astrix, tak jsem si chci kur... Sklidni se, šašku, ježišku, na křížku, děláš, jako kdybys nikdy nebyl svázaný. Jasně, že byl, ale ne od party psychopatu a kusem hovna. Jsem já, jsem já psychopat nebo kus hovna? Oboje. Jo, to sedí. Jak se to mohlo stát? Měl jsem jen sehnat nějaký mlíko z benzíky a potrénovat žonglování. Uklidni se, jsem si jistý, že to tvoje velký vznešený kuře nedovolí, aby se něco stalo jeho šukací paně. Hraješ na tuhle strunu, jo? Ale co ty? Tvoje choutky taky poslední dobou jak si skrálovštěli, co? Na rozdíl od tebe šukám, koho chci a kdy chci. Nenechám se připoutat k nějakému kokotovi s modrou krví. Mě neojebeš, viděl jsem, jak se k tobě to princátko mělo u Ouzího. Hej, Stolas chce jen čistou nechráněnou mrdačku s povlem z ulice. To je vše, není to nic. No, však víš,
Prostě nic víc. Tak proč jste tam teda byli? Z jiných důležitých důvodů samozřejmě. Jebat, je mi to vlastně jedno. Stolas je jen hlasitá, nadržená děvka, co miluje ten pocit z ošukání nějakým z nižší třídy. Je to pro něj novinka. Zrovna jsem řekl, že mě to nezajímá. A pak mi volá a ptá se, jaký jsem měl den a tváří se, že mu na mě záleží a komentuje mi příspěvky a směje se mým vtipům. Jo, to je rozhodně znamení toho, že to jsou všechno sračky. Já vím, že jo, je to jenom fejkovej privilegovaný čurák. Zdá se, že ho nenávidíš jen za to, že je princ, protože nikdo by nikdy nepředstíral takovej zájem jen kvůli šukačce. Hlavní je, že vznešení démoni serou na ty, jako jsme my. Všichni jsou kurva stejní. To není vždycky pravda. Ale nemáš pravdu, nemůžou být všichni stejní, někteří mají vkus a jiní zas chtějí jen prcat. Můžeme se bavit o něčem jiném než o mém sexuálním životě, je to seš na prcání od doby, co tě przní ten pták. Ty jsi s tím začal, debile! Mohli byste vy dva už držet hubu a šteříte se tu jak nějaký vypatlaný povrťačky. Co já vím, vy dva jste ostudou naší rasy za opletávačky s těma modrokrvavejma kokotama. Aspoň tady ukecánek jenom šuká svou bohatou čupku. Není jako osobní čupička. No paráda, i ten rasista je na mojí straně. Nádherný. Ani jeden z vás, pytlu hoven, neví, o čem mluvíte. Jestli si myslíte, že jste lepší než kdokoliv jiný, nejste lepší než kterýkoliv vládce. Ani to neskoušej doříct, klaune. Hej, nájemnej. Řekl jsem, hlídej je, nešukej je. Ruce pryč ze zboží. Já! Slyšel jsi někdy o ústní vodě? Zbrdě! Co kdybych to prostě hned podepsal, ať už je to za náma? Sire, nevíte-li, co obsahuje tento kontrakt? Podepsat to nesmíte. Dohoda s hříchem, jako jste vy, vás přece zaváže na celou věčnost. Možná bych se na to mohl podívat já, jsem rychlý čtenář, ukažte. Tohle je kontrakt zavazující k odevzdání všech továren Grimmsnovi a dovolení mu vystavit si Fizaroliho hlavu jako dekoraci na zeď. Počkat, co? Jen se ujišťujeme, že dáváte pozor. Zde je pravá smlouva. Tohle bude zábava. Zbožňuji si. V tomhle seš fakt špatný. Víš co? Pokud vím, jsem jen normální šašek a ne nějaký mistr útěku. Prostě chci jít domů. Chceš, abych tě odsud dostal? Jo. Celou tu dobu jsi měl u sebe nůž? Teď přestaň fňukat, než to vymyslí. A bingo. A co teď genie? Vidíš ten ovladač? Mohl bych se tam natáhnout. Ne. Mám lepší nápad. Hele, sklidni to, snažím se sejmout ruťou. A kurva, co se to... Řek se, až zavřeš hůl... A kurva. Bejta ho! Co to kurva? Chyťte je! Tohle normálně funguje! Kurva, fic! Kurva! Co to kurva děláš, Fizi? Jak může být někdo tak ohebnej jako ty? Bejt tak špatný v boji! Umělec, zpívám, tancuju, promuju produkty, které ani nepoužívám! Nezahrávám si z nebezpečí! Dobrý vědět, že jsi pořád vystrašená statičí prdelka. Vrátil bych ti to, ale to by znamenalo, že mě zajímá, co si myslíš. Vždy ti na tom záleželo. Ke, poté, co jsi mi provedl? Nic jsem neudělal, byla to nehoda! Nehoda? Děláš si ze mě prdel? Vždy jsi na mě měl spadeno, protože mě ostatní měli raději. Chtěl jsi, abych zmizel, protože jsi žárlil. Chtěl jsi světlo reflektoru. Já k tobě vzhlížel. Myslel jsem, že jsme nejlepší kámoši. A ty jsi mi zničil život. Ty
Nechás mě tam! Ztratil jsem toho kvůli tobě tolik! A tobě to bylo jedno, jsi skurvenej sobče! Nebylo mi to jedno! Byla to nehoda, přísahám! Dobře, máš pravdu, byla to moje vina, měl jsem udělat víc, já to zkoušel, ale stalo se toho tolik a já ti chtěl pomoct, si fakt, já jen... Pořád to byla moje vina. Dobře, že to přiznáš, chceš za to medaily? Podívej, moc mě to mrzí, Vizi. Tolik mě mrzí, co se tam stalo a omlouvám se za to, co jsi ztratil. Vím, že to už nikdy nenapravím. Ale nemáš tušení, co já ztratil v tom ohni. Já vím, že je to moje vina. Taky bych se za to nenáviděl. Chci říct, že taky se... Kurva! Tak proč mi to neskusil říct, nebo mě navštívit? Aspoň je to by stačilo! Zkoušel jsem to. Byl jsi jediný, kdo mi zbyl, Fizi, ale řekli mi, že mě nechceš vidět. To jsem jim nikdy neřekl! Sračka. Vážně? Ne, a nikdo neřekl, že jsi přišel! Do piči! Máme tady důležitou emocionální chvilku! Dobře, takže si to shrneme. Tahle smlouva odevzdává některé Asmodeovy podniky, obzvláště ty umístěné v kruhu chamtivosti. Dále pak finanční podporu klienta do viditelné budoucnosti a zajištění bezpečného vrácení jednoho Fizaroliho. Jo, jasně, to zní dobře. Teď mě to nechte zkontrolovat. Bohni se! Křik mé čtení nesrychlí. Ať už je to nedorozumění nebo ne, je těžké ti jen tak odpustit. Už je tomu 15 let a to je tolik času. Ale řekl bych, že jsi mi to opravdu život nezničil. Chceš říct, že to, že jsem tě vyhodil do vzduchu, ti nezničilo život? Bylo to bolestivé a těžké. A víš co? Do hajzlu s tebou. Furt, ale nejsem zlomenej a teď mám někoho, kdo mi rozumí. Hajzle, můj život je teď vlastně skvělej. Tak to je krásný. Máte to s tím tvým ptakočurákem dost rozjetý, co? No jasně, je to... úžasný. Protože však víš, je to skvělý kšeft a má toho největšího čuráka, chápeš? Jakože obrovskýho. Představ si prostě ten největší, prostě obrovitej, jako Godzilla. Je to, ale je to péro, chápeš? Je to obří monstrum, je obří, je velký. Jo, chápu. Jsem rád, že jsi šťastný. Jestli mi chceš dokázat, že na to máš kovboji, teď máš příležitost. Ja. Už jsi mě sral dlouho, Blici. Teď tě zlomím jako zasranýho koně. Neopovažuj se na mě použít čuňačinky. Pořád máš tu uchylku na koně? Fizi, pamatuješ, jak jsi bavil Fotra a já mu krad chlast? Řekl bych, že jo, proč? Abych nás dostal ven, musím se dostat tam k tomu oknu. Ohohoho, jedno rozptýlení už se nese. Když býval jsem klukem, nikdy bych si to tak nevysnil. Jen samej šráv, co nic necítí, plný splínu a depresí. A teď jsem už starší a už vím, co dřív jsem měl, co však mými tu nejvíce, je když koukáte tady na tohleto. Či tohleto? Kdo by to řekl? Hele, klobouček! Možná, že v tomhle žádný smysl nevidíš, však pozor dej, možná se něčemu i přiučíš. Chtěl bys ovládnout Bitcoin, zavirovat celý svět. Tvým klíčem budoucnost je koukat na tohle, to chceš bohatým být, to ti rád umožním, stačí tohle to mít a na mě zrak svůj upřít. Na mě čum, co tohle je, co je ti tajemstvím, tak to ne, nečumí nám, jen na mě čum, podívej. Na to bylo německý, tak už tou prdelí hoď. Už nevím, jak dlouho to vydrží. Potřebuju dalších 60 sekund. Kurva! Dobře, to, co se snažím říct, je, že máš kouknout k tam těm krabicím.
No, chápete? To je ta metafora, co se u nás Nonna Fizzaroli říká. Utala sinia con torlini moncello potre piano. Buongiorno alla fongole Luigi Sirenze Bugatini Cingale. Tak mrkni sem tu na tohle. Už máš, že nemám, co bych ukázal. Tu toho ven, co chcete víc? Hele, můj ksichtu. Začínám litovat všech rozhodnutí čím dál víc. Už mi mrdá z téhle chvíle pitomí. Díky bohu, už konec je, zbrdi, parejte z koleje. Tenhle vlak už se rozjede a dám vám to krásný těgo. Víš co? Vlastně jsi docela dobrý v téhle práci, akčního hrdiny. A ty vážně víš, jak udělat show, což je tak skoro dobré jako to, co jsi řekl, že jsem v tom dobrý já. Hádám, že vznešení klauni první. Sundej z něho ty tvoje posraný bratsky pryč, ty hadí čuráku. Myslíš si, že tě potom všem nechám jen tak odejít? Mám už dost prodávání proti tobě. Ale nicotná malá hračka páchne svým nabubřelým pánem. Aspoň si už zbavení se ho. Okej, je blbý, že mi dole tvrdne. Drž kurva hubu, proč vás to vždycky zrušuje? Já vím, ale tentokrát jsem zůstal. Bylo by to divný, kdybychom si to teď rozdali? A dost! Ušetřím ti to skurvené trápení! Fizzy! Azzy! Chyběl jsi mi! Naser si pítíš víku. Jsem tak rád, že jsi v pořádku, baby. Už tě nikdy nepustím ven bez ochranky. Nikdy. Ozzy, všichni na nás koukají. Já vím. A je mi to jedno, protože víš, že když jen seknou... Rozhodně. No, neboj. Dnes mi došlo, že nesnáším chodit ven. To už nikdy nebudeš muset. Omlouvám se, trochu jsem se potrhal. Nemusíš se omlouvat za to, že jsi zraněný, zlato. Jedně mrzí, že jsem tam nemohl být. V pohodě, Ozzy. Prostě na tyhle věci nejsem zvyklý. Byl to velmi intenzivní den. Jen si odpočiň, dobře? Já jsem v poho, vážně v poho. Víš, že jsem vždycky na nohách. No, kromě toho mého dnešního únosu, jaký jsi měl den? No... Celý den jsem strávil se Stolasem, který se mě mimochodem zeptal, jestli bych mu nedal jeden ze svých krystalů pro toho týpka, kterého tak nesnášíš. Tak jsem mu řekl ne. Jebat. Dej mu ho.
Prosím? Jo, proč ne? Řekněme, že si to zasloužil. Dobrá tedy. Pro tebe cokoliv. Tak, nevím jak ty, ale po tom násilném střetu s kriminálníky jsem získal moře nových kinků. Chceš jít udělat bordel? Vážně myslíš, že je to zrovna teď dobrý nápad, Fizi? Jasně, ty ne. No, očividně. V českém znění. Michal Steven Kašpár jako Blitz, právník a gangstři, Michal Ligura jako Stolas, Richard Brabec jako Fizeroli, Jiří Jira Polášek jako Asmodeus, Exálie jako sekretářka, Blíma jako Crimson a Vít Novotný jako Striker. Režie Michal Steven Kašpár, scénář Michal Steven Kašpár a Melory. Sound efekty a soundtracky Jana Ligurská. Instrumentál a úprava písniček Gupta. Finální úprava obrazu Michal Steven Kašpar a Apollo. Text k písním Michal Steven Kašpar. Konzultace a schválení textu Matanoi. České znění seriálu Hellova Boss od Vivien Medrano a skupiny Spinhorse vyrobla skupina Dubbing Show Drew roku 2023.